a žár, jahody svádnou, borovic pár, kloní se níž, zvon snů, všichni tu vládnou, protože v našem lese bude sláva dnes, to už se stává. Kapela cvrčků má housličky v pouzdře, kapelník dívá se přísně a moudře. Už jsou tady tež dech sedmikrát, studánka v mlází, samotný kraj, chtěl bych s ním být. Kdo ví, kdo se to stál? Proč v našem lese bude velká sláva dnes, to už se stává. A já čekám tady rád, pro vás chci tu stát, zvědavě sám. Vždyť mám čarovnou hůl a zelený stůl a snů plný král. Čária Mária, vešli jste s námi do lesa kouzela za jeho brány, kde já všechny skřít i znám. Blejská se paseka v lesku a záři, proč se tu dnes všichni svátečně tváří? Možná řeknu vám, slunce a žár, jahody svátnou, borovic pár, kloní se ní, zvon snů, všichni tu vládnou, protože v našem lese bude sláva dnes, někdo se vdává. Černín, pokud jste, kde žijete? Já jsem z Kopřivnice, mnozí neví ani kde to je, to zhruba 30 km pod Ostravou. Co celý chvíli děláte, čím se zabýváte? No právě jsem dostudoval střední školu podnikání a managementu v Kopřivnici, No a teď začínám svou pěveckou dráhu na konzervatoři, kde jsem byl přijat. Vy jste se dostal na konzervatoř? Povedlo se. Jste svobodný, důležitá informace pro... Jsem svobodný. Aha, já bych prosil záběr kameru tady, už jsme se chytili si, líbí se vám? Já nevidím ještě pořád. Ne, tady, pořád, že... koho kamera zamířila. Tady uprostřed, ne tedy, že bych chtěl být kuplíř, to ne, ale jenom takovou nabídku. No pojďme o toho, nebudeme si toho všímat. Zůstaneme u toho, že stále svobodný, perspektivní. Je to tak? Souhlasíte s tím? Ne, oni jsou tři, promiňte teda, že jsem se k tomu tématu vrátil zase. Já vám děkuju, zpívá jste nádherně, sklidil jste úspěch, ještě jednou díky vám. Díky, naschánou. Šéf poroty je připraven, je ve střehu, dejme se do